Tuhle zábavu vám přináší Bonton Film. Mezinárodní letiště v Katmandu bývá začátkem i koncem každé expedice do nepálských Himalájí. Přes mnohaměsíční přípravu každé cesty je třeba pobít ve městě alespoň 2 dny, vyřídit formality a obstarat poslední zásoby. Ale tým nosičů je v tuto chvíli už zhruba týden na cestě a my se s ním setkáme později. Nováčci si prohlížejí pamětihodnosti města. Zbytek skupiny pomáhá balit a transportovat náklad na vnitrostátní část katmanského letiště. Třetí den po příletu do Nepálu již sedíme v malém letadle Twin Otter, které je určeno pro místní lety na odlehlá letiště a které potřebuje jen několik set metrů pro vzlet i přistání. Pilot letí nízko a jen podle vidu. Žádná radionavigace zde neexistuje. Po 2 hodinách přistáváme v Tumlingtaru. Prostorná plošina letiště nad řekou Arun leží v nadmořské výšce pouhých 400 metrů. V dobách prvního dobývání Makalu byl Tumlingtar ještě bez letiště, asi týden cesty od konce silnice v Hille. Letadlo nám tedy ušetřilo několik dnů putování v horkém kanionu řeky Arun. Naši nosiči, se kterými se tu potkáváme, absolvovali tuto klasickou cestu pěšky. Svačinka. Tibetan bread na to. Fazovat už je úžasný. Kuchař Gianu, nosiči Rambadur i Rama a ostatní členové našeho týmu jsou osvědčení harcovníci, kteří nás provázejí ve vysokých horách již po několikáté. Dvě hodiny letu, tedy jen pár set kilometrů, a člověk se přenese jakoby o staletí zpět do časů před dělbou práce, kdy všichni dělali všechno a živila je jen okolní půda. Na sklizni rýže zde dosud závisí lidský osud. Rýže je základním pokrmem a zásobárnou všech důležitých živin. Je i symbolem života a důležitou obětí bohům. Nice. Nice. Krátká procházka městem stačí ke vstřebání pohody a klidu života nepálské vesnice. Pitné vody je v Tumlingtaru nedostatek, musí se přinášet až několik kilometrů z řeky Arun. Od našeho cíle nás dělí mnoho dnů usilovného pochodu. Zatím procházíme krásnou a nízko položenou krajinou nad řekou.
Na rozdíl od Evropy, kde komunikační linie běží většinou údolím podle řek, zde v Nepálu je tomu právě naopak. Z důvodu častých sesuvů půdy a vysoce vzdutých hladin řek v době monzunů jdou bezpečné cesty většinou po hřebenech hor. V případě našeho treku je to tak i příjemnější, protože dole u řeky je nesnesitelné vedro a vlhko. Obyvatelé tohoto podhůří jsou většinou rajové. Spolu s Tamangy, Gurungy a Šerpy tvoří mongoloidní skupinu obyvatel Nepálu, která v dávných dobách přišla z Tibetu a z mongolských stepí. Rajové jsou nezávislí a velmi individualističtí, o čem svědčí i jejich rozlehlé a jaksi všude po kopcích se rozlézající vesnice s domy od sebe dosti vzdálenými. Jsou to většinou zemědělci a dobří stavitelé. Jejich základním stavebním materiálem je bambus. Mnozí vyrábějí z červené hlíny zajímavou keramiku a tou zásobují dolní, lidnatější údolí Arunu. Mezi řekou Arun a Dudkosí žije asi 250 000 rajů. Oficiálně praktikují hinduismus. Ve skutečnosti však vyznávají zvláštní směsici hinduismu a buddhismu, ovlivněnou ještě tantrickým animistickým náboženstvím Bon, tibetským předchůdcem buddhismu. Blíží se Tihar, svátek světel. Podasaň, druhý největší svátek v Nepálu. Je zasvěcen bohyni blahobytu Lakshmi a doprovázejí ho velké trhy. Ženy zdobí svá čela tykou. Některé do této ozdoby vkládají zrnka rýže, symbol blahobytu. Khandbari, poslední větší město cestou k Makalu, žije velkým trhem silně připomínajícím předvánoční dobu v křesťanských zemích. Krásný holky. Každý nakupuje dárky pro své bližní z velké nabídky místních kupců. Esa bomba. Mají tady teplé pivo, pane Bera. Teplé pivo, jako o Spartakiádě. Ale dá se pít, dá se vydržet. Makalo. Majitelka místní čajovny se podivuje, kam máme namířeno. Asi více nás cestou ještě čeká. Bohyně Lakshmi, které je Tihar zasvěcen, je velkou patronkou hazardních hráčů. Gambling patří k typickému způsobu prožití svátku.
Manibanjang, další město v těsném sousedství Kanbary, oslavuje nejen trhem, ale i fotbalovým zápasem. Bůh ví, kde vzali rovné místo na fotbalové hřiště. Snad ho nemají tak úplně rovné a taky asi trochu menší. My sotva najdeme rovné místo pro postavení 5 stanů. Další den se kazí počasí a začíná pršet. Údolí řeky Arun je ostatně pověstné zvýšenou srážkovou činností a vyšší teplotou. Počasí je zde vlhčí a teplejší než v sousedním Solokhungu. Výše položená sedla bývají často pod sněhem, i když si pro naše putování samozřejmě vybíráme nejsušší část roku, říjen a listopad. Ještě má vosku. Podle kamenů Many a malých čortenů se podle buddhistické tradice chodí vždy vlevo. Z téhle čajovny v Num se dá prý spatřit daleká Makalu. My pro mlhu a déšť nevidíme mnoho. V Arunském údolí, podobně jako ve východnějších údolích pod Kanchenjongou, se sbírá kardamon, důležité koření pro indickou kuchyni. Faktoři váží a vykupují nazbírané tobolky této velmi aromatické rostliny. V Num se trek prudce spustí 1300 metrů dolů z hřebene k řece. Tu překonává po novém mostě a odtud několik dnů už jen stoupá k Shiptnovu sedlu. Já vás tam nechci mít, já budu třeba psát, že Honza Beran, vole, vysoký štík. Co tam píšeš? Ani se neptej radši. Ty máš náhradní baterku, ty se máš, ty vole. To je bomba. Pencil, to je to firma. Martin, já si na formule, jak dělám vodu. Příležitostí k vyprání trička a k umytí je cestou poměrně málo. A tak naše hygienické zvyklosti s přibývajícími dny i nadmořskou výškou výrazně erodují. Jíme sice jen to, co dá okolní krajina a co jedí i Nepálci, ale komfort je to na místní poměry opravdu veliký. Starosti o vaření přenecháváme profesionálům. Je to ten nejlepší a nejosvědčenější způsob, jak se na himalajských trecích stravovat. A vyhovuje zjevně nám i našim nosičům. Škola v Seduji je už tradičně objektem naší skromné charitativní činnosti. Rozdáváme hračky, knížky a tužky a evidentně rušíme vyučování. Zkousíš žvejkačky? Obličeje dětí, krásné všude na světě, dokládají mírumilovné míšení etnik. Vedle Tibeťanů, Rajů a Gurungů
se na nás usmívají čisté typy indoárijské. Ty jsi krásná. Podívejte se. To je bomba. To je bomba. Tak to se všechno učíte. No to bude něco. Sedua je vstupním místem do národního parku Makalu Barun. Ten má 2330 km čtverečních a byl vyhlášen v roce 1992. Putování národním parkem podléhá zvláštnímu režimu a je pro něj třeba zvláštní povolení. Není zde například dovoleno pálit dřevo, kempovat v otevřené krajině a podobně. Chování místních obyvatel a konečně i našich průvodců tyto regulace většinou ignorují a ohně rozdělávají každou noc. Vojáci a hlídači u vchodu do parku ale působí velice přísně a kontrolují důkladně všechny příchozí. Jsou zvláště alergičtí na filmové kamery, za které vybírají nereálně vysoké poplatky. Tashigaon, česky hezká vesnice, je posledním celoročně obývaným místem na našem treku k Makalu. Je zde poslední skromná možnost, jak doplnit zásoby jídla i petroleje. Celý další den prší. My jsme vystoupali slušných 1500 metrů a snažíme se najít bivak v Kongmě na bahnitém a nehostinném místě. Je zde nedostatek pitné vody a tak sbíráme každou kapku deště. Mašinérie přípravy jídla funguje i v zimě pod převisem bezchybně. Řekněte mi jenom každý něco, jak to dneska bude celý den. Sunshine. Ráno vypadá vše o poznání lépe. Půl výpravy sice kašle a smrká, ale slunce přináší optimismus i krásné výhledy. Sušíme a sušíme a sušíme. Kolik dní pršelo? Nevím, ale včera to byla síla. Hrůza, a co dneska, vole? Sluníčko svítí. No, podíváme se do něj. Vystupujeme nad úroveň mraků a na východě se objevuje Kanchenjunga a Janu, vzdálené vzdušnou čarou skoro 100 kilometrů. Tutulán, vysoké 4050 metrů, je první ze 3 sedel, která je nutno překonat cestou do Barunského údolí. Sedlo zdobí modlitební praporky a malý čorten. Tak za nima. Go! Přestože jsme na sněhu ve výšce asi 4100 metrů, je pořád poměrně teplo. Slunce tady umí i skrz oblaka zahřát vzduch.
vás nohy. Co? A řekni, kde jsme? Shiptonla, 4000 metrů. Hotovo. A řekni, jaký je počasí, ale... Nádher. Proti včerejšku. Nádher. Tak, náš šerpík. Sedlo Shiptonla, pojmenované podle Erika Shiptona, který tudy spolu s Hillarym, Loevem a Evansem podnikal v roce 1952 rekognoskační cesty k Everestu, neměří ani 4000 metrů, jak je tu napsáno dnes, ani 4500 metrů, jak ukazovala cedule v minulosti. Měří 4216 metrů, což není na Himaláji žádná velká výška. Přesto je pro časté srážky a klimatickou polohu oddělující vlhkou oblast Arunu od sušího údolí Barun Kholi obávaným a obtížným přechodem. Ráno pod Shiptonla je díky klubajícímu se slunci a teplému čaji opravdu nezapomenutelným zážitkem. I call this a comfort. Jak to, že ti zbořili takhle stánele? Co? Zbořili ti stánele, zase máš sluníčko, takže máš teplo, ne? Yeah. Morning tea, Rambadur. Ah, good. Ah. V ranním slunci se objevuje 7000 Chamlang, jehož silueta nás bude provázet i dál cestou do základního tábora Makalu. Ještě je nutno přejít 4150 metrů vysoké Kekela a cesta do údolí Barun je otevřena. V Mombuku se trek noří opět do tropického mlžného lesa s nižším pásem listnáčů a vyšším pásem jehličnanů z rododendrony. Nosiči instinktivně vyhledávají k přenocování i vaření převisy, pod kterými sami tráví noc bez spacích pytlů a stanů. Je tam. Já můžu teda například. Kolik jsme vyskotačili, ono? Vysoko. Tak pojď se na vejškoměru, než umřeš. A co ty, Honzo? Máš čouda v puse. Ty dobrý. A ještě hoří cigáro. Dobrý. Papiňák korčí. Z Mombuku trek prudce klesá až dolů k Barun Khole. Pohledy od ní severozápadním směrem dávají již tušit přítomnost vysokých hor.
Řeka bude naším společníkem po celou cestu k Makalu. Řeka svádí světle zelenou, mléčně zakalenou vodu z Barunského ledovce, táhnoucího se od Everestu a Lhotse kolem Barunce až pod Makalu. V dálce tvoří pik 6 domnělou závěru údolí, které však ve skutečnosti ostře zahýbá vpravo k jižní stěně Makalu. Koupel unavených nohou je teď možná prakticky kdykoliv. Je nutno prostoupit aktivním suťovým svahem, neustále rachotem ohlašujícím svoji činnost. Zvláštností Barunského údolí je prales mohutných jedlí s dlouhým jehličím a vzrostlých rododendronů. Oba druhy žijí v dokonalé symbioze. Rododendrony nezřídka dosahují až 20 metrů. Před vyhlášením Národního parku byly jedle i rododendrony dobrým palivem i surovinou pro výrobu dřevěného uhlí v Milířích na dolním toku. V Nepálu roste 30 druhů rododendronů a jeho květy jsou národním symbolem země. Na jaře jsou často zaznamenány stavy bezvědomí u cizinců, putujících silně aromatickým ovzduším kvetoucích pěnišníků. Janglekharka se svými zítkami Many a rozlehlou loukou je dobrým místem k utáboření. Místní osídlení je jen sezónní, přespávají zde pastevci jaků, kteří zde přes léto najdou dobrou píci. K našemu velkému překvapení zde v říjnu již žádní jaci nebyli, i když po nich všude nalézáme trusk, se kterým se tu topí. Riziko, že stádo kvůli sněhu nepřejde Shiptonla do zimního bezpečí, je příliš veliké a tak zvířata opouštějí údolí raději již počátkem října. Štít 7 tvoří krásnou dominantu nad Merekem. Pilíř spadající od něj dolů do řeky ve tvaru břicha je uctíván hinduisty jako Šivova skála. V dáli tvoří štít 6, Chamlang a Pyramid Peak, krásné kulisy a sousedy 8000 Makalu. Odtud je to pouhý den cesty do základního tábora.
Také tady kameny Mani připomínají všudy přítomného Šivu. Šiva je hlavním bohem hinduistického panteonu. Boží podstata Šivova je plná protikladů, jež se prolínají a splývají. Jeho hrozný hněv pomíjí a mění se vesmír, milost a odpuštění. Zápětí přinese smrt i vítězství nad ní, ničí život a vzbuzuje nový, bezohledně proniká celým vesmírem, jeho zmarem a věčnou obnovou. Zánik a zničení jsou nezbytné pro nové stvoření a bez proměny a zkázy nic nevzniká a nic neexistuje. A proto je Šiva nejvyšším bohem a proto je jeho symbolem plodivá síla býka a mužský pohlavní út lingam. Šiva zbíhá z hor a škádlí pastýřky a za tichých jasných dnů, kdy nad Himalájem stoupá klid a mír, Šiva usedá do stínu kadeřavých předhoří a rozmlouvá s ptáky a laněmi, neboť on je laskavým přítelem všeho a všech. S pivem Carlsberg, to je všechno líp. Dobrý. Tak nevtipné. Filip. No, je to tady paráda, no. Co ti mám víc říct, teď asi víš, o čem je řeč. Vím. Nádherný. Tak. Ty s mobilatem a Ilongelem až na kraj světa. Mobilatem, Honzo. A ono? Až skončí tady ta krása všechna, spadnem dolů, tak bych vlez do vrtulníku, do Pokary, tam si dal dobrý jídlo, lehnu si k jezeru, bylo by krásné. No, bezva. Bezejmenný, krásný, 6700 metrů vysoký štít se tyčí nad základním táborem v Chersonu. Celý tábor tvoří tato hromádka kamenů bez střechy chránící před prudkým mrazivým větrem. Cherson je nejnižší ze 4 táborů používaných dobyvateli hory jako základní. Tmavomodrá noc se nepozorovatelně vkrádá do základního tábora. Vesmírná světla pronikají prasklinami temné klenby nebes jako signály nepředstavitelných světů a netušených snů. Bělostný mrak, z něhož vyzařuje spola pohlcené a spola odrážené světlo, lne k vrcholu. Konečně Makalu. Mně osobně ta hora změnila v podstatě celý život. Jo, úplně. Já jsem se dostala do jiného světa, do jiných kolejí. Ne, že by se ze mě stal tím velký horolezec, ale prostě zjistila jsem, že mám úplně jiné možnosti, úplně jiné hranice. Ty se mi posunuly, otevřely se mi jiné obzory a vlastně kdekoliv teďka srovnávám, tak Lhoce ve srovnání s Makalu byla strašně veliká dřina. Spousta dřiny a skoro žádná odměna. Jsme stáli na vrchu, ale za hrozně velkou cenu. A tady jako to, co jsme tam zažili, 1,5 hodiny na vrcholu, bez jakýhokoliv větru, to nezažijou některý lidi celý život. Třeba ty 8 vylezli všechny a nestalo se jim to. Tohle prostě byl úžasný dárek. No, jenom takový superlativ, mediální kousek v podstatě. Tady to hlásili ve zprávách a my jsme tam ještě seděli. Díky těm telefonům, jo. Vycházelo sluníčko, tyjo, a teď prostě
se před tebou otevřela ta vrcholová stěna Makalu, tak jsou krásný mixy okolo 8300 metrů lezení, jo, rozumíš, to je jenom řveš prostě, jo. A ještě další věc, my jsme startili ráno ve 4, to tady řeknu za Soňou nebo za všechny. A šli jsme teda s Lakpou ještě, to je náš kamarád čerpa, bez flašek, bez kyslíku a došli jsme nahoru asi v 10:30, člověče. A bylo tam absolutní bezvětří, jo. To je naprostý zázrak, já nechápu, jak se to mohlo stát. My jsme 19. května stáli na Makalu, takže my jsme 1,5 hodiny seděli na vrchu Makalu. Chodili jsme tam rozepatejma bundama, se sundanejma rukavicema, holý ruce. To je jednou za rok, nebo za 5 Ne, To je jednou za život, podle mě. To je jednou za život, Ve vážně. 12 hodin jsme si řekli, že bychom tam měli jít dolů, až to tady přece nebudeme bydlet, prostě jo. To bylo jak když přijdeš prostě někde na Vírovku a koukáš na Špindl prostě, nebo někam tam a úplně úžasný počasí, jo. Takže to pro mě byl úžasný zážitek a myslím pro všechny. A ještě teda řeknu jeden zážitek a to jim mohla říct Soňa, jak jsme se blížili k vrcholu, to bylo taky zajímavé. No, já jsem tam plula, já jsem si to neuvědomovala, já jsem do té výšky byla, teda do té doby byla ve výšce 6,5 tisíce metrů. A já jsem vlastně lezla s tím, když mě ta hora pustí vejš, tak já půjdu. A ona mě poučila vejš a pustila mě až nahoru, takže pro mě to byl na tuhle stranu úžasný zážitek. A teďka my jsme já jsem s těma klukama lezla nahoru, dostali jsme se do 8200 metrů a teď začaly fakt mixy, jo, skála, že sundat péřový rukavice, líst. Takže my jsme z těch skalek se zastavili a Lakpa říká, a tady to je vršek. My jsme prostě lezli a už nám to A tak v jako šlo, prostě to odsejklo, pohodě. to byla pohoda. A jenom Lakpa se zastavil, říkám, jak běž a on říká, ne, běž ty jsi vedoucí expedice, říkám, jsi prdlej, ty jsi šerpa, to je tvoje hora, jako, no, tak jsme říkali, aha, to je Soňa, tak mám přednost. Dáma má A přednost. my jsme se zbásili, já jsem tady poprvé, jo, tak jsme stáli třetí, říkám, tak jdem dolů. No a Nakonec jsme šli teda v řadě a všichni zaraz jsme zaraz se chytli, že jsme nahoru. nahoru, to bylo nádherný. Makalu, 5. nejvyšší hora světa, je po Kanchenjunze druhou nejvýchodněji ležící 8000. Její jméno se odvozuje od nepálského Maha Kala, což znamená velký černý, snad značící typickou vrcholovou pyramidu z černé žuly. Hora byla poprvé slezena francouzskou expedicí 15. května 1955. První československá expedice v roce 1973, vedená jihozápadním pilířem, nedosáhla vrcholu. To se podařilo až Milanu Kryšákovi a Karlu Schubertovi, účastníkům druhé československé výpravy 24. května 1976. Karel Schubert při sestupu zahynul. Schválně, jestli se strefím, zastavím na Annapurnu. Jsem asi tak tam. Ve výšce 5795 metrů už nás asi pronásledovala horská nemoc, když si pleteme Makalu s Annapurnou. Barunskou dolinu uzavírají lhotce Šár, Lhotce, Barunce a Everest.
Výlety ze základního tábora vedly jednak na tento předvrchol štítu 3, jednak na horní Barunský ledovec směrem k Everestu. Makalu se jeví silnou dominantou odevšad. Zatímco většina 8000 se až do poslední fáze přístupu skrývá a zjevuje se jako třeba Everest nebo Kanchenjunga až na poslední chvíli a stále trochu přioděny kulisami okolních hor, krasavice Makalu ční úplně obnažená svojí 3000 metrů vysokou jižní stěnou a nechává se obdivovat v silném svitu slunce na pozadí tmavomodré oblohy. Krásná odměna za strastiplnou cestu sem do opuštěné krajiny Barunského ledovce. Přímo pod jižní stěnou Makalu stojí vyšší základní tábor používaný i první československou expedicí. Slowly, no problem. But if else we can sleep in Kauma. Are you pretty man? My nose also. If there is a problem, we can sleep in Kauma. We have a lunch. We have a lunch. Nasloucháme stručným pokynům pro cestu dolů. Okay. And we can have a beer. Jakarta. Jakarta. It's possible to Jakarta, where is the beer? No, Jack Harga. Večerní volný čas věnujeme studiu nepálštiny. Double T. No. WT? No. No. Sat, at, no, dos, Eghara. Konvice. Kidli. Sůl. Nun. Cukr. Chini. Voda. Pani. Studený. Ciso. Perfektní. Great. Yeah. Jsem zvědavý, jestli úplně v těch sandálech. Ráno po snídani začínáme rušit tábořiště, balit a sestupovat. Cold, isn't it? Zbalenou už máš?
Himaláje vznikly gigantickým střetem dvou pevninských štítů, indického a asijského. Hlavní himalajské vrásnění probíhalo až v miocénní době, zhruba před 25 až 10 miliony let. Desky metamorfovaných prekambrijských hornin se začaly pohybovat k jihu, překrývajíce se navzájem, a vytvářely složitou příkrovovou stavbu. Více než 2/3 objemu himalajských hmot jsou přeměněné horniny, krystalické břidlice, ruly, křemence a mramory, vytvářející spolu s mohutnými granitovými tělesy neobvykle složitý systém. I vegetace se cestou dolů mění. Mnoho z 6 000 druhů horských rostlin najdeme na vysoko položených loukách, překvapují krásnou barvou i vůní. V Barunském údolí nejvýše zasahují alpinské křoviny a louky. Pod nimi leží stále zelený jedlový prales s rododendrony. Dále pod ním ve výškách pod 3000 metrů již nalezneme tropický mlžný les. Zdařilá expedice pod Makalu se musí řádně oslavit. Před sebou máme jen pár dnů cesty dolů podle řeky Arun a poletí-li letadlo, budeme za týden doma. Všechny řeky tvořící hlavní osu himalajského povodí Indu, Gangy a Brahmaputry pramení severně od hlavního hřebene hor, který tedy není hlavním rozvodím. Řeky si tak prorážejí cestu na jih skrz hory hlubokými kaňony. Ve svých vodách nesou třpitivý písek svých tibetských pramenišť. Arun je nejtajemnější z trojice Arun, Tamur a Dud Khosí, které odvodňují východní část nepálských Himalájí a sbírají tak vodu z ledovců 8000 Čcho-Oju, Everestu, Lhotse Šár, Makalu a Kanchenčongy. O pramenech řeky Arun se lze dozvědět jen pramálo, protože příhraniční oblast s Tibetem severně od soutoku Barung-Kholi a Arun je přísně uzavřeným územím. I když v Nepálu vedou bezpečné komunikace většinou po hřebenech hor a neúdolími řek, rozhodli jsme se cestou ze základního tábora Makalu neuposlechnout varování průvodců i znalců krajiny a zpáteční cestu k letišti v Tumlingtaru vést kanionem bájné řeky.
Rajové, nepálská etnická skupina s dávnými kořeny v Tibetu, jsou odborníci na práci s bambusem. Pijavice, které zejména v monzunovém období znepříjemňují život, jsou každodenní součástí pochodu vlhkou a teplou džunglí. V Narbugaonu u Malého Čortenu a kamenu Many nad vesnicí se cesta vedoucí od Makalu rozděluje na frekventovanou trasu vedoucí hřebenem přes Sedu a Num a na zřídka kdy používanou stezku sestupující příkře dolů k řece. Děti v Narbugaonu jistě nevidí bílé cizince každý den. No, ukaž nám, co ti chybí. Ve vesnici položené asi 2000 metrů nad mořem se sklízí proso, které v těchto výškách pomalu střídá rýži, vyživující spíše nižší polohy. Z prosa se dělá čang, alkoholický nápoj na pomezí piva, vína či kyselého mléka. Sýpky na sklizeň stojí na kulatých dřevěných deskách, znemožňujících přístup hlodavcům. Proso s kukuřičnou moukou je také surovinou pro výrobu tsampy, typického jídla Tibetu. Prudkým sestupem se přibližujeme k řece. Kaňon Arunu má zvláštní mikroklima, teplejší a vlhčí než klima sousedních oblastí. Dole u řeky je dokonce po celý rok takové vedro, že okolní obyvatelé si staví své příbytky kolem na hřebenech a na kouscích zemědělské půdy dole u řeky mají jen provizorní bambusové chatrče pro přespání v době polních prací. Po vysutém lanovém mostě překračujeme Isuvakolu, řeku, která odvodňuje ledovec Čamlangu a zde se vlévá do Arunu. Vaří se dobrá večeře, pravda trochu s příchutí petroleje z rozbitého vařiče. Ve vlhkém vedru postupujeme tropickou vegetací podle řeky. V údolí řeky Arun měla vzniknout obrovská přehrada s hydroelektrárnou, která měla z velké části řešit energetické potřeby Nepálu. Naštěstí z tohoto projektu, který by devastoval velkou část středního toku řeky, v roce 1995 sešlo. Světová banka odepřela další financování tohoto zběsilého megaprojektu, ze kterého zbylo na dolním toku řeky jen něco rozestavěných silnic. Rájové žijící mezi řekami Arun a Dutkosí jsou spolu s Tamangy, Gurungy a Šerpy členy tibetsko-burmské skupiny. Jsou jakýmsi etnickým přechodem mezi silně mongoloidními Tibetany a lidmi skupiny árijsko-indické. Ostatně mluvit ve velice nábožensky i etnicky tolerantním Nepálu o rasové čistotě je absurdní.
Ve Valungu se již kaňon řeky poněkud rozšiřuje a poskytuje úzké pruhy obdělávatelné půdy. Nicméně v době monzunu, kdy hladina stoupne až o 12 metrů, se políčka odstnou pod vodou. V geologicky mladých Himalájích jsou sesuvy půdy a silná eroze na denním pořádku. A takhle vypadají provizorní obydlí a sýpky nahoře nad řekou žijících zemědělců. V Bumlingu se konečně dostáváme k prvním permanentním obydlím, sloužícím současně jako obchody a noclehárny pro pocestné. Rodiny putující do Tumlingtaru na oslavu bohyně Deví zde tráví polední siestu. Typicky nepálským jídlem je dalbát, rýže politá pálivou čočkovou polévkou s kusem zeleniny. Dalbátu můžete sníst, co hrdlo ráčí. Stará nepálská tradice velí, že u tohoto jídla musí hostitel servírovat tak dlouho, pokud host zvládá jíst. Nepálci si s jídlem dávají na čas. Ostatně sehnat dříví, rozdělat oheň, uvařit rýži, někdy i mezi kameny rozdrtit zrní na mouku a upéct čapátí přece jen chvíli trvá. Základem každého jídla v nízko položených oblastech Nepálu je rýže. S ní stojí a padá lidský život, neúroda znamená katastrofu. Proto je rýže i symbolem a spolu se zvířaty je obětována bohům při mnoha příležitostech. Rýžová políčka plodí i 3krát do roka. Rostliny rýže stojí po celé vegetační období ve vodě, která je k nim přiváděna komplikovanými systémy zavlažování. Před sklizní se voda vypustí a rostlinky i sklasy se sklidí. Sláma slouží k výrobě mnoha užitečných věcí i jako stavební materiál. Zrní se pečlivě ve větru oddělí od plev a uskladní. Indická i nepálská kuchyně zná přes 30 základních druhů rýže. Na počest bohyně Deví jsou i domy ozdobeny květinami. Tato rodina se právě chystá k oběti na břehu řeky. Otec buduje zvláštní oltář. Uctívání životadárné řeky patří od nepaměti k náboženským projevům rájů. Ti vyznávají zvláštní směsici hindů, buddhistické vajrajány a starého tantrického náboženství Bon. Z listů se vyrobí lodička, do té se do oleje ponoří knot
a zapálený se posílá spolu s květinami magické řece. Řece se symbolicky obětuje i rýže a 2 kohouti a kuře čekající na svůj konec. Snažili jsme se muži vysvětlit, jak my, Evropané, zdobíme vánoční stromek. Asi mu to bylo stejně nepochopitelné jako nám výroba tohoto říčního oltářku. Po modlitbě a oběti pokračuje rodina v cestě do Tumlingtaru. Tahle svobodná a nezávislá žena oslavovala bohyni Déví po svém. Připravila nám krásné rozloučení s řekou Arun, jejíž jméno znamená červánky.